Dobrý den, vážení přátelé, jsem Lord Paulus a vítám vás u dalšího dílu z nového cyklu, který se zabývá DLC doplňkem k originální Mafie 2, doplňkem, který se jmenuje Zrada Jimmyho. Jimmy je před námi, my jsme se s ním v minulém díle seznámili a dnes budeme pokračovat v jeho práci, takže já bych osobně začal s tím, že bych ukradl tohle auto a uvidíme, co z toho bude, jaké z toho poprnou výhody a tak dále a tak dále. Takže přátelé, uděláme to tak, že Jimmy si tedy skočí dolů, jaksi z domu, kde bydlí, pro nějaký auto a splní úkol, který tady má, ještě nejsem úplně dole, koukám. Aha, tady až. A splní úkol, který má, čili ukradne nějaké to auto, které je na mapě. Tak, já jsem přijel touhletou kraxnou, už je trošku jaksi poškozená, jak vidíte, ale to se dá nic dělat. No a ten waypoint máme tady nastaven tady dole a projedeme se, čili zřejmě si myslím, že nějak najedeme tady na dálnici asi a dostaneme se k tomu autu, které máme ukrást. Tak, tady vidíme tenhle ten epický most. Nevím, jestli přes něj pojedeme, se přiznám. Ale asi jo. Nebo že by ne. Hned se dozvíme, jestli budeme zabočovat na tenhle most, tak asi nebudeme, přátelé, to je škoda. Ale samozřejmě jde nám o to, abychom se dostali na příslušné místo co nejkratší cestou. No a možná pozbíráme nějaké body za rychlou jízdu, co říkáte? No, pěkný. Tak to jsem maličko, no, já jsem mohl odbočit tamhle dál, to je asi jedno. Tak pojedeme tudy. Obávám se, že mi ulítne to víko motoru. Zatím dobrý, a pardon, to jsem nechtěl, kolego. Na rozdíl od toho minulého dílu, kdy jsme se potýkali s nepřízní počasí, teď se skoro zdá, že máme před sebou hezký, snad i sluneční den tady v Empire Bay. A to je jaká havárka, viděli jste to? A už jsem chtěl říct, že jsem tady dlouho neviděl žádný policejní auto, ale tamhle před námi zrovna jedno jede. Takže se budeme muset chovat slušně, nebudeme to smět moc hrát, ale ono je to tady. Takže tady je... Tady dostaneme úkol, který se váže ke krádeži toho vozu. Takže zobrazit misi. Pokud potřebuješ peníze, vezmi práci u překupníka aut, občas obchodují s kradenými vozy, takže si můžeš vydělat spoustu peněz. No, to je v podstatě něco, co přesně potřebuju, takže vezmu práci u překupníka aut. Jimmy, tebe potřebuju, detaily z nás nemusíš, nechal jsem o to naplněný výbušninami, Ješkovi oči to ne. No, takže samozřejmě vyzvednout, přivíst do garáže. OK, zadání jasný. Běží čas, pochopitelně, to se dalo čekat. Takže Jimmy, jdem na to, nastup tady do auta. A svišť pro to auto naplněný výbušninama. Doufám, že teda nebudou komplikace. Jakože by po mně někdo ještě šel do toho všeho. No, aspoň, že se uhnou ty auta, když na ně člověk zatroubí. Tak. Jo. Takže a tady na jedné dálnici, chápu to správně. Jo,
Dobrý. Jo, ale ono je někde pode mnou to auto, vidíte ten waypoint, tak to je dobrý, to nebylo tak daleko. Aha. Ale tady by to asi šlo možná zkrátit si cestu. Bude někde tady to auto, ne? A jasně, tu je, výborně. Tak, rychle do něj, Jimmy, píchej, dělej. Nebudem páčit zámek, není čas na frajeřiny, rozbijeme okýnko, fajn, nastupuj, Jimmy. Dobro. A valíme, auto je plné výbušnin, mohlo by existovat, existuje, ale explodovat. Tak, vyjedu tady, co jsem si projel tu... A i ten plot, co jsem zbořil, to je fajn. A teďka teda letem světem honem do té garáže, kde to je? Je, až tamhle, no nazdar. Tak jedem. Čas máme dobrý, čili ještě... zhruba něco málo přes polovinu toho vymezeného času. Tak všimněte si, jak projíždíme Chinatownem, moc krásný. Důležitý je teda do ničeho nevrazit, aby mě to nebouchlo pod rukama. A zároveň je to teda přiměřeně rychle. Tak teď jsem projel poměrně rychle kolem policajtů a oni neměli nějaký problémy, čili je možný, že když jsem jako v plnění mise, že třeba ty policajti neměří rychlost, no. Nevím, zdá se mi to dost zvláštní, ale možný to je. Takže projíždíme tady zřejmě down, Midtown, to nebyl Downtown, to byl Midtown, jak jste si mohli všimnout. No tak se uhni. Tak, tady bude odbočovat, dobro. Tak, čas je snad ještě dobrý, ale... Jak je to daleko? Už to není daleko, to by se mohli dát. Tady musíme odbočit. Dobře. Prosím tě, neblikej na mě. Tady musíme zase odbočit, taková... kličkovaná... No, tak teď mi to bouchne, ne? Tyjo, ještě tak zhruba čtvrt toho vymezeného času máme. Což teda není moc, ale snad by se to stihnout mohlo dát. Všichni z cesty, jede Jimmy. Jedu do nějakého tunelu. No, vypadá to tak. Ale to je dobrý opravdu, že ty auta uhnou, když se nezatroubí. Hele, a slyšíte tu ozvěnu toho klaxonu? Pěkný. Hele, já to doufám, že to stihnu. Doufám, že to stihnu. Už jsem venku z tunelu, ale kde? Kam se teďka zajíždí? Do který garáže? Kde je ta garáž? Pomoc! Stihnu to. Tak to bylo fousový, přátelé. To bylo fousový, dostal jsem nějaký body za drift, za rychlost, za dovezený stav auta, zase jsem to tak moc nevymlátil. No, tak fajn. Takže budeme pokračovat, dostanu nějaký penízky třeba. Ale jo, 5170, tak to je pěkný. Čili to jsem tady někde v přístavu předpokládám, podíváme se na mapu. No a přátelé, já si myslím, že Jimmy si za tuhle tu práci zaslouží návštěvu nějakého spůdce, dá si kafe, dá si něco k jídlu, takže ta hospoda je předpokládám přímo před náma někde. Jo, přímo před náma, možná tamhle na tom rohu, ale musím přejít tuhle tu relativně rušnou křižovatku. Tak, kde je ta hospoda? Mimochodem tady, přátelé, měl asi být vstup do metra nebo do nadzemky, ale jak možná víte,
tak přestože tam asi byla naprojektovaná v původní Mafii dvojice, tak se na ní nedostalo. No a tady je hospoda, takže dáme si kavčo, dáme si něco k jídlu, má tady kavčo, tak. Jak se vede? Dobře se vede, co mají pivo, kavčo mají fajn, mají sandwich, mají hamburger, mají hot dog, mají kolu a Swift, dobře. Tak, já si dám teda to kafe určitě, tím začnem. Bude to všechno? No nevím, možná si dám ještě jedno. Co si dáte? Tady to máte. Tak, Jim má rád kafe, tak na si dá ještě jedno. Vy jste na kafe závislý, šéfe. Čeká se nějakou propůjítku tohoto typu. Co si dáte? A dáme si burger, burger. Bude to všechno? Jo, dík. To máte do... Co jsi chtěl říct, kámo? Hele, a tady je poul... Žádná mizerná konina. Čerstvý horký párky. Ty prodáváš párky, jak čerstvý, já si mám ještě... Čerstvý horký párky, samý hovězí. A pár dalších věcí. Tak já si dám. Dejte si čerstvý horký párek. Horký párky, horký párky. No, dám si. Tak co to bude? Dám si jeden párček, kámo. Tak mi jeden vyrob. Ketchup může být, jasně. Klidně můžu dát i hořtici, ne? Dobře, takže dáme si takhle hotdoga. Kolik jsem za něj zaplatil? Užijte si to. 20 centů, tak to je dobrý. Díky. Jo, dík. Ten to teda zhltnul, měl hlad. Kupte si párky. Čerstvý horký párky. Samý maso, lepší než včera. Moc dobrý párky. No tak jo, přátelé, takže jsme dokončili další misi tady toho DLCčka z Rada Jimmyho a já si myslím, že by to pro tohle video mohlo stačit a pokud se vám líbilo, určitě tomuhle videu nezapomeňte dát like. Pokud chcete vidět další videa z rady Jimmyho, ještě nemáte odběr, dejte odběr, no a bylo by to všechno, takže moc děkuju, že jste se dívali na tohle video a loučí se s vámi od Paulus, mějte se pěkně.